again. The náš první díl. Loli. Loli a Poppy. Jo, jak se jmenuješ? Já jsem Alena Pavlíková. A já Loli. Já jsem Anna Plicková. Alias Siláková. To si pamatujte. Co jsi dneska dělala? No víš, co byla jsem s tím mým starým. Bravo. No, a ty? Já jsem byla nakupovat. Co jsi koupila? Bohemky! Já jsem si koupila Slipšák! A my? Krásný holky přece nekoupíme. Ne. To ničí pleť. Ústa. Nos. A zuby. A taky oči. To bych dělala. Vrázku. Ty si je naděláš. Máš i make-up? Jo. Tam. Holky, ty, co se nemalujete, je to jednoduchý. Skvísněte a malujete. Ještě. Ne. Ah. Jediný příběh, který zruší brázky. Pak se odmalujete a máte brázky, že je to takový zicht. Takže se napijeme. Na zdraví. Ještě jednou to funguje. Hele, a to ten tvoj? A nevím, potíže. Jak to? To nevím, povídání. Tak povídej. Ne, to ne, či tak večer. Dobře, já si půjdem lehnout. Ty bramburky jsou strašně dobrý. Ne. Je. Boží přípravek. A co vy taky používáte tento přípravek? Na hovení. Vrátíme se k dalšímu dílu. Kolegyně onemocněla. Roztřásly se jí oční důlky. Tak jí musíte omluvit. Álo! Počkej! Co pak děláš? Ještě nám zbývá ta písnička! A jo! Takže, vždycky si kupujte co? Chip z Bohem! Oh yeah! A taky si kupujte Big Shock. A nikdy, říkám nikdy, si nekupujte tuto. Co to dáváš na ruky? Fakt nevím. Jinak vás. A tohle poučená našeho prvního dílu. Myslím, že jí bude ještě hodně dlouho. Ještě na to máme vlastně rok, do devítky. No, tu těch make-upů se ještě koupím. A nejlepší jsou očangu. Tam, místo těch pravých látek, aby vám nedělalo vrázky. Tam dávají omítku, abyste vlastně, prostě ta pleť byla úplně napnutá. Tak jak vidíte takhle napnutá. No. No, ale my máme... Vidíte tam nějaký chloupky vůbec. To je normální. To je normální. Takže, jako, jestli máte nějakou otázku, tak nám klidně napiš na Facebook. Můj Facebook je Áňa Plicková. A můj Facebook je Alenka Pavlíková. No, nemyslete si o nás, že jsme nějaký... Barbíny. Barbíny.
Ne, my děláme jenom narážku na ty pipinky, co pořád kupujou toto. A kouří toto. Je jim 11 a myslí si, že jsou nejlepší na světě. Jasně, to my víme. A my vám teďka zaspíváme na rozloučenou pesničku. Ano. Tak se to užijte. A ano, tati? Jo, my jsme jenom nahrávali video, víš? Tak jo, ahoj. Omlouváme se, ale to byl můj tatínek. Právě dobře. Jo. Krásně. Ta písnička se nám nepovedla. To nevadí. Tady mi to tak hezky vznášelo. Je to nablití! Chceš pitlejk? Loučím se s váma. Nezapomeň. Tento make-up. A pozdravujeme. Nikdy toto. A toto? Ano. To ano. Samozřejmě. Kde se to do prdele zapíná? Petě nám to vyplenco. Hele, víš, co říkala jedna holka? Co? O tobě. Že jsi trošku klasická Barbína. Ha, bych ji nerozvedla tou její bez make-upovou držku. Hoří. Ano. Hele, co to? Už ji rostou. Ha? Stavíš. A každý den nová velikost. Ano. Jak z vody rostou. Já. No, Petě je tak trochu mačka, takže se mi zastrašujou. Hele, a už jsi nikdy vyzkoušela ty tvoje cigára? Přece, já nekouřím. Já vlastně taky ne. Takže se sama loučí.